No jedem! No jak to bylo asi se mnou, to bylo to samý. Tomášek na bobech. Dneska jsme to nedali. Jen tak zatočil. Tak co dělají ty naše dvě? Jdi do háje. Tak jsem spadla. Za mnou byla trošku větší hromada. Mě je sranda, no. A takhle je to dobrý, tak abys to chtěla taky učit teda. Aby mě někdo vedl. Končím. Končím. No tak musíš se s tím trošku aspoň vědět, oč jde, ne? To má kačka jako prasta.